tam, kde máš nejvíc vody, tak to je prsní sval, ramena, bicepsy, tricáky, křídla a stehna. Tam máš prostě nejvíc vody, tak to potřebuješ mít pořád zanořený, jo? To není možný, ty vole. Prostě ať fakt jako zatne zuby a udělá tu váhu. Co děláš, Venku? Opa, pojď zase. Tam. A zavaz. Nevím, prostě, abych mu řekl jenom ať drží hubu a dělá tu váhu a dělá to, co mu řekl Karlo Zamachajda. Nic víc se po něm nechce. Že on ten zápas prohrává už právě tímhletím. Teď ten zápas prohrává, že jo? Tím svým přístupem. Co děláš venku? To bylo 12 minut. Schladit hlavu. Tak ti schladíme a zůstaň tam. Neměl jsi vůbec co vylejzat. Dolec. Zlý trenér, zlý. Vaše lázení je připravená, Lorde. Šup. Prostě dle mýho zápas začíná už tady tím, už tím hubnutím. Už to všechno jak pucle prostě padá do sebe. Chtěl bych tě tam nechat jako půl hodiny, jo? Potom tě nechám trošku... Ne. Jo? Ne. Teď jsi měl 15 minut, tak ještě 15, takhle. Jo? Jo? Ne. Já tě nepustím, Stevene. Jsem skvělý zápasník, já tě tam nahážu zpátky suplexama, neboj. Já už nemůžu, vole. Prostě mi špatně, vole, mi namdlo. Tak dobře, tak vondli. Až vondlíš, tak tě proberu a strčím tě tam znova.